Také se domníváte, že práce televizních reportérů je procházka růžovou zahradou? Mně se podařilo televizní reportéry zastihnout přímo na začátku akce. Právě vyjížděli. Já jsem vás včera viděl, že jste šli docela velký kus, abyste natočili reportáž. A jak jste nejdále šli při reportáži? Nejdále 12 kilometrů, ale hrozilo nám skoro 20, protože jsme byli v Německu u Mnichova točit železniční nehodu. A tou cestou, kterou jsme tam přišli, to byly asi 4 kilometry, tak to nám policisté večer zavřeli, zamkli nám tam stavidlo přes řeku, přes které jsme přecházeli. Takže jsme to museli celé obejít a to bylo nějakých 22 kilometrů. Tak po 12 jsme potkali první auto, které ten zbytek nás dovezlo. Váš kameramán po celou dobu sbíral záběry, rozhovory a vy jste si něco zapisoval. Byly to víceméně poznámky, které nám nikdo neřekl na kameru, protože když se na kameru řeknou, tak já si můžu ve střižně druhý den nebo ještě večer pustit, ale jakmile tam někdo něco řekne mezi řečí, tak abych to v hlavě udržel, tak si to radši napíšu. A druhá věc je ta, že ty věci, které se říkají do mikrofonu přímo na místě, tak je potřeba, aby zapadly do toho celkového konceptu té reportáže. Nemůžu tam do mikrofonu říct na místě něco, co mi například řekl předtím hasič, a já bych pak zjistil ve střižně, že to nepoužiju, takže tam je potřeba to mít trošku rozmyšlené. Je to takzvaný monopod, jedna noha, my to všichni známe spíš jako tripod, kdy tam ten kameraman běhá, má tři nožičky, rozestaví to, postaví to, může od toho odejít. A monopod používám z toho důvodu, že vlastně když jdu někam, jsem rozdýchaný, rozprouděný, tak bych stativ potřeboval, ale je to většinou těžký a já chci zachovat tu stabilitu obrazu, takže nosím monopod, který mi stabilitu obrazu zaručí a nemusím se dát s tak těžkou věcí jako je tripod. Účastníci dnešní dopravní nehody měli velké štěstí. Nikomu se nic vážného nestalo. Televizní reportéři zde nemuseli natáčet žádné drsné scény. Jak vidíte, práce televizních reportérů není vždycky jednoduchá. Musí si však také vždycky poradit v terénu s tím, aby natočili kvalitní reportáž, kvalitní záběry. Pro YouTube kanál Video klíč k úspěchu, David Srnec.